Hotovo, borci? Pojďte za mnou na chvilku, můžeš si sednout. Ale potřebuji, jak se. Pánové, pojďte sem, já tady mám překvapení. Kdo vyhrá? Takže, přátelé, ostravské zkušené ligy. Vítěz minulého ročníku, David Jurán. Lukáš Klimek, který tento rok hraje spolu s Pokolikáte. Asi po páté. V pěti setech dokázal Davida porazit, kolik to bylo v pátém setu? 9. 11-9, dobře, borci. Pro vás, plošisti, v kategorii mistrů, kteří jste si mysleli, že už jsou karty rozdány a stěžovali jste si na to, že se tam nic neděje, tak mám pro vás překvapení. Lukáš Klimek od května nastupuje na základě divoké karty do mistrovské skupiny číslo 1. Pánové a dámo, máte se na co těšit.